ceremoniálu, Jdete zpětnout na stěnu, jo? Kde je to za současné tohle je Adriana Čepáková s Arnem, 160 cm. 195, neskočil. No. Samozřejmě tu zařídíká nejlepší bulky Boustalka, ale i útulku s lisem a chlebem, poprosíme. Oba útulky z jejich pejstí a zvětnostů jsou drinkovým areálu, aby pomalinku přišli sem k nám. Přidáme ještě 5 cenek. 6 cenek, tohle je Arven. Vždycky to zkazí paníčka, vole, vždycky. Chuděra pes. Nesmí ho podívat, Za prvé a za druhé to chytla strašně brzo. No. Zatím mi to zkazila paníčka jenom. Vypíraný míř. Tohle bylo 170. Slavím tady pro tuhle disciplínu nejsem a za druhé ona fakt nemíří. Jako já vím, že ona ty 2 metry klidně dá, 1,80 m dá, ale to je náhoda, že se trefí. Takže ona bude skákat jak trubka, pešeček. 180 cm. Šila to ne. A je ona, půlka. Hezky. Chceš kousnout? Můžeš. Ne, děkuju. Chceš kousnout? Já si dám, děkuju. Další pokusem. Dobře to uvařila. V tuto chvíli to znamenalo už umístění na bedně. Ještě je tam 1000 snímků, takže Tou kamerou to bude horší, než Dobrý 42 minut. pokusem. už jenom 42 minut. Tak už pak to pak spíš. To je baterka, to není to. Třetí místě. Čekaj, já si budu vybírat ty psy teďka už. Na tu stěnu a tak. 195. Ona dá, že si napíla. Tak Jo. a já spala, vy jste už vzali, ne? Arena si skočila pro pěkné druhé místo. Byla zavřená. Takže zvyšila na 2 metry. Jsi měla aspoň proběhnout nebo něco. A dá to. 2 metry zatím skočila pouze Mončerní. A to prvním pokusem. Taková je momentálně laťka. Pro případné zájemce. Už já trošku dál. Zájemkyně, jo. Nejvyšší. No, záleží na psovi, no. Někdo dá 2 metry z místa. Arven, Arven, já se pouští na Dneska. průběžný